já vás vítám u dnešního videa. A dneska je to takový tutoriál, protože hodně lidí to ještě prostě neví nebo nechápe. A je to o tom, jak se připojit prostě na nějaký MCP server. Jak víte, tak v téhle době to je teďka těžký, žádný servery pořádně nejedou, jako v český vůbec ne, ani slovenský. Ale cizí jo, a je to jednoduchý se připojit, takže já vím, že to asi aj hodně asi z vás, kteří mě odebíráte, víte, ale prostě pro ty, kteří to neví, tak tady to je. Takže normálně v menu Minecraft Bog Editionu dáte play. No a teďka většinou už právě nevíte, nemáte tu nikde napsaný multiplayer, máte tu jenom play a nastavení, v nastavení nic nemáte, takže dáte play. No a co právě má teda v tom play? V tom play musíte dát edit. A tady když vyvázete to edit, tak se vám nalevo od toho ukáže nové tlačítko a to je external. A to je to, co musíte právě zmačknout. Tak. Server name, tam i když máte na stránkách různě napsány ty serverové jména, tak tam si můžete napsat libovolně, co chcete. Prostě buď opíšete název toho serveru, nebo si tam napíšete něco podle sebe. To není důležité. Potom je samozřejmě důležité tam napsat tu adresu, která tam patří. A potom, pokud u toho serveru není defaultní port 191.32, tak tam obsat nový port a připojit se potom na server. Tam se vám potom vlastně dá add server, a tady třeba dám blablabla, tak dám add server. A potom, když vám tento server funguje, tak vám to vlastně se normálně klasicky připojí a už jste na serveru a nemusíte nic řešit. Takže na tomhle principu jede většina serverů. Samozřejmě teďka to teda nejede, ty servery, takže vám nemám ukázat, na jaký server se připojit. Tak. A to by bylo z takového krátkého tutoriálu všechno, takže doufám, že pro ty, kteří to nevěděli, že už to ví a snad jsem to lehce a snadně ukázal. Takže pokud se vám tohle video líbilo, zanechte like, nebo pokud ještě nemáte v odběrech, tak si můžete přidat do odběru, a nebo pokud máte nějakou otázku, tak určitě pod video napište. No nic, uvidíme se u dalšího videa, mějte se pěkně a čau čau.